Přeji krásný a všem bezpečný den. Teď tady byl jeden taxikář, to byste se nasmáli. A přivezl mě takovýto hasící přístroj. Že prý, jestli ho ještě spravím. No, ale upřímně jsem mu řekl, že mu to nespravím, protože už má za sebou krásných 20 let. Prý ho má z nějakého starého auta. Tak jsem se ho zeptal, kolik ho to nové auto, v čem přijel, stálo. No prý přes 600 000 korun a šetří na hasícím přístroji. Tak jsem se fakt musel v duchu smát. Takže, a víte, co udělal? Nekoupil si nový hasící přístroj, odjel, že prý se podívá někde jinde. A já vám ukážu teď něco jiného. Prosím vás, nešetřete na těch hasících přístrojích. Tenhle stojí 300 korun a tenhle větší 2 kg stojí jenom 400 korun. Když máte auto za 500 000, když máte auto jenom za 100 000, tak hasičák za 400 nebo za 300 vás nemůže vůbec rozhodit. Musím se opravdu smát, když lidi řeší ve svých nových autech, jestli si koupí vůbec hasící přístroj, nebo si pořídí nějaký, jak je ten taxikář, nějaký repasovaný za 100. No to bylo opravdu velice k smíchu, jako teda. No takže odjel nic nemá, takže říkám, prosím vás, nešetřete. Kupte si hasící přístroj. Cena je opravdu minimální za vaši bezpečnost. Díky za pozornost.